Dobrý večer. Zatímco počasí současného týdne připomíná nízkou oblačností a teplotami podzim, v neděli a v pondělí se ochladí a to téměř ze dne na den. Do Česka přijde zima. Zároveň s tím se ovšem na obloze i v nížinách ukáže slunce. Dnes už se nízké mraky dostaly i do hor. Jenom hřebeny v Čechách ještě vyhlížely z těch nízkých mraků. To vidíte v okolí Božího daru. Ty ale stoupají den za dnem výš a třeba na Moravě a ve Slesku už byly prakticky všechny hory schované v oblacích. A podobné to bude i o víkend. Zdá se, že jenom krušné hory a krkonoše můžou mít v sobotu špičky hor nad inverzní oblačností. Aspoň chvíli tam tedy slunce zasvítí. V neděli bude ale už na všech horách mraků hodně a navíc si všimněte, že se ochladí. Dnes byly jen malé rozdíly mezi teplotami. Ráno kolem 6, odpoledne 8 a nebe téměř všude temně šedé. S teplotní inverzí se v Moravskosleském kraji také zhoršily roztilové podmínky. Na exponovaných místech ve vzduchu výrazně přibylo polétavého prachu. Aktuálně Nejvyšší koncentrace hlásí stanice ve Věřňovicích. A právě v těchto dnech, kdy se ovzduší u hranice s Polskem zhoršuje, vypouštějí polští chemici dron, který by jim měl pomáhat s měřením kvality ovzduší. V italském Piemontu tam už třetí den prší. Rozvodněná řeka Tanaro zaplavila ulice města Garesio. Zatímco v pátské nížině prší, na jižní straně Alp stejně vydatně sněží. Záběry jsou z blízkosti hranic s Francií u Sestrier. Za posledních 24 hodin tam registrují 70 cm nového sněhu. Při takové nadílce je jasné, že v nejvyšších italských a francouzských, samozřejmě taky švýcarských střediscích se ližuje. Zatím ale jezdí většinou jen do deseti vleků a lanovek na jedno středisko. To v Rakousku je ve střediscích v provozu až dvacítka přepravních zařízení. Jezdí se ovšem hlavně na ledovcích. Množství sněhu ale nezůstává pozadu, až 150 cm nad Meltálem. Jedná se většinou o směs umělého a přírodního sněhu. A i když tam v sobotu může taky sněžit, v pátek a v neděli by se mělo ukázat slunce. A zima ještě jednou, tentokrát až z Ázie. I když v Japonsku sněží každou zimu, v listopadu je v hlavním městě sníh celkem zácný. Dnešní sněžení bylo prvním listopadovým sněžením v Tokiu po 54 letech. A teď se pojďme podívat na obrázky ze sociálních sítí. Ten první je taky zahraniční. Je z Katalánie, respektive z břehů u Katalánie ve španělsku. Tam registrovali v noci na dnešek takhle silnou bouřku. No a tohle to už je výsledek dnešního mrholení na Blanensku poránu. Je taky dobře vidět, že nad horami, konkrétně nad Šumavou se ukazoval některé kopce z inverze a taky nové město nad Smrkem, které není zas tak vysoko položené a přesto se tam slunce snažilo vyklubat. Úplně jasné nebe tam ale neměli jako ostatně všude v nižších a středních polohách. Vidíte, že oblačnost, která přechází z Itálie, míří na sever a právě o Alpy se jakoby zaráží, takže na návětří Alp jsou srážky nejvydatnější. Můžeme počítat s tím, že v následujících hodinách a dnech se to ještě příliš měnit nebude. Do Česka se totiž bude dostávat oblačnost jenom nízká, kterou jsme registrovali v předcházejících dnech. Posun zaznamenáme teprve na začátku příštího týdne. Biozátěž ta bude zítra už v celém území na dvojce. A v noci nás čeká většinou zataženo, mlhavo, ojediněle i smrholením. Ranní teploty 7 až 3 a slabý proměnlivý vítr nebo slabý severovýchodní. Zítra bude vítr mírný ze severovýchodu, nebude foukat nějak silně, takže rozptylové podmínky v noci a ještě ráno můžou být mírně nepříznivé. 6 až 10 jsou očekávané zítřejší maximální teploty. V sobotu už bude míst, která budou vykupovat. Z inverze opravdu málo. Teploty do 10 stupňů Celzia. V neděli pak už jenom 4 až 8. A všimněte si, že na horách začne sněžit a do nížin se dostanou sněhové vločky zřejmě v pondělí. Sněžení bude ale ubývat, oblačnost se bude protrhávat a první půlka příštího týdne bude dost slunečná. V té druhé by ale mělo sněžit jak na horách, tak v nížinách. Teď události.